Právě se nacházíme v obci Čím, hned vedle vodní nádrže Slapy a mám tady pro vás jeden parádní byt. Pojďme se na něj podívat. Jedná se o moderní byt o dispozici 3KK s balkónem v atraktivní lokalitě, která nabízí vysoký komfort v kombinaci s malebnou přírodou. A milovníky relaxu určitě potěší sauna, kterou si můžete vychutnat například po túře, a to přímo v pohodlí vašeho nového domova. Z okolí vás zaujme především dochozí vzdálenost k vodní nádrži Slapy, blízký ranč v obci Buš nebo také golf ve Slapech. Můžete se také svést přívozem z přístaviště Hrdlička do přilehlých oblastí. Jestli vás byt i okolí nadchlo tak jako mě, tak se nám určitě neváhejte ozvat.